Nás čeká třetí workshop. Dneska. Air Race. Dneska taková pohodička. Hele, mobilní hra, některý lidi říkali, jako, co tady dělají mobilní hry, ale já třeba myslím, že mobilní hry a aplikace jsou jako budoucnost. Co si o tom myslíš ty? Jsem rád, že tady jsi zrovna ty. Já si tady, hele, tady se shodneme. Ne, je pravda, že třeba je to vidět i na zhlédnutí a všem tady tomhle okolo, prostě dneska mobil má každý a 50% zhlédnutí na YouTube je z mobilu, prostě mobilní aplikace fungují a hlavně s tom může člověk zahrát kdekoliv, tak proto je to zahrazený do ultimátního hráče. A já musím říct, že i jak mobilní hru docela sleduju, tak jako je pár takových jako závodních, jako Wheel Racing a Asphalt, který jako samozřejmě fajn, vlastně víceméně nic moc nepřekonalo, ale Air Race je něco úplně jiného a je to teda o moc větší adrenalin a vy o moc víc můžete ukázat, jestli jste právě vy ten ultimátní hráč. Jirko, jdeme to ukázat lidem. Celý ty workshopy jsou kvůli tomu, abyste se nebáli, protože přihlásit se opravdu může každý. redbull.cz/hráč, registrujte se a pojďte do toho zkusit, jestli právě vy nejste ultimátní hráč, protože i loni, tahle akce už je druhý ročník, i loni to vyhrál kluk normálně, který prostě nebyl žádný profík, amatér, ale v těch pěti hrách nakonec se ukázalo, že dohromady nejlepší. A hraje se o pěkný balík. A hraje se o pěkných balích. Ale tak jako mě šlo vždycky o ty poháry. Hele, to. Pojďme to, sedneme si k Čekaldovi a dáme mu teda pár rad. Přesně a tím tak. Zároveň já i vám. Já čekám čočku, že se mi dáte. Čau. Dostaneš loktem na krk samozřejmě a pak... Takže úplně na začátek je potřeba k té hře říct, že je to hra, která je na operační systémy Android a iOS, takže kdo tyhle zařízení, co mají operační systém Android nebo iOS máte, tak si je stáhněte. Stáhněte si Air Race a vyzkoušejte, to je to nejjednodušší. A my vlastně si ukážeme tu hru takřka od začátku. Ty jsi to nikdy nehrál, Klaude? Já jsem to nikdy neviděl ještě. OK, tohle je nějaký úvodní menu, ve kterém se nacházíte, když tu hru zapnete. Je tam jednoduchý tutoriál, jako má každá vlastně mobilní hra. No, takže zjednodušíme to, že jako je potřeba jí stáhnout. Prostě. Není to pro gaming, jo? To bych chtěl říct na začátek. Je to právě takový trošku soft gaming. Taky ozvláštění právě ultimátního hráče tím, že to právě není úplně pro gamingová hra. A bude to hodně o tom, jak si lidi nalítají ty tratě a budou umět zatáčky vybírat. Takže stahujte a trénujte. Myslím, tak jo. Že to je zajímavý. Takže jsem stáhnul hru na svém iPadu. Co dál, Jirko? Přesně tak, my tady budeme používat iPad, je to na vás. Závodit, to ještě řeknu na začátek, promiň, že závodit bude každý na svém zařízení. To znamená, kdo z vás prostě chce závodit na Androidu, bude závodit na Androidu, kdo chce závodit na tabletu, možná tabletu. Je to fakt na vás. Já bych doporučoval za mě určitě tablet. Je to větší obrazovka, přehlednější, daleko větší, potom jsou tam, to tam si hnedka ukážeme, ty možnosti toho ovládání. Tady v nastavení vidíme hnedka nastavení ovládání jazyk, nech na angličtině asi. Claude, ne, vím, že bys chtěl hnedka jako někam do Asie, ale pojďme to nechat. Na to šádu už je to fajn. A je tady nastavení, které si můžeme změnit na, na klápění nebo na pohybový senzor. Takže to hraje jako gyroskopicky. Což je za mě nepřesný, samozřejmě záleží na každém, co mu bude vyhovovat. A nebo je tady malá dotyková plocha, anebo velká dotyková plocha. Takže určitě doporučuji velkou, protože zase čím větší ta dotyková plocha, tím je větší citlivost a jste schopni v těch zatáčkách si líp nalítávat a super, vybírat. Super, dobrý tip. Teď budeme si měnit to, nebo zkusíme si rovnou... Dáme tady start, ono totiž je trošku matoucí. Když dáme start, neznamená to hnedka, že poletíme. Takže... Dáme si start a to nás přesunu do nějakého jako menu, kde se tady postupně otevírají závody. Tahle hra je, hraje se online, jsou tam i turnaje, který tady třeba vidím, že tady je teďka nějaký nový turnaj, který za 18 hodin 35 minut 21 sekund skončí. Jsou za ně nějaké speciální odměny, které když prostě vyhrajete celosvětově, tak dostanete nějaký body speciální, ty sám se budou hodit při nákupu dalších letadel, vylepšení a takovýhle všech dalších možností jako tankery a tyhle věci. My si dáme tady nějaký tréninkový tratě na začátek, protože Checkout to nikdy nehrál. Budeme na něj hodný. Jsem tady špatně zmáčkl. Jo, budeme na něj hodný a dáme si tady fakt jenom nějakou exhibici, ať si jenom ukážeme, jak to úplně v základu vypadá.
Tak a já takový těm narazím koukám, že tam asi jako víc letadel, že jo? Protože já tady vidím jako maximálně jako akcelerace a tak každý dále. To letadlo má tady nějaký vlastnosti od maximální rychlosti až po roll race, což je docela důležitý nějaký ten stupeň, jakým je schopný zatočit a tyhle ty věci. Mm-hmm. Samozřejmě čím lepší letadlo, tím líp se pak bude lítat. Každý lítá se svým letadlem to, který si vylítá. Každý přijde na svůj účet. Přesně tak. Každý si přijde prostě se svým zařízením, se svým účtem a bude závodit na tom, co prostě má. Tak já jsem jako to zmáš tomu už. Jasně, a teď ti to ukáže. Je to fakt úplně jednoduchý. Vpravo budeš mít tlačítko na boost a vlevo máš takový tlačítko, který máš na posuník. Tím pravým tlačítkem, tím boostem se zrychluješ. Teďka máš držet rovně, když jsou pilony. Jo, až takhle. To drž, to je normálně jako touchpad, že to máš držet jo, a posouvat si přesně tak. Říkal, proto že je to velký, přesně že tak. Mám jako tři ruce prostě, jo. Když to, a teďka vyrovnej, takže to pust úplně, ten touchpad, tak ono se to vyrovná, to letadlo zase, jo. Jasně. Perfekt, nahoře vidíme, to jsou ty nejlepší průlety, good, jsou ty středně dobrý, teď zase perfekt se ti povedl. Neznamená to, že byste na tom získávali nějaký body nebo něco takového, bude se jezdit na čas, což je důležitý říct. Když hitnete ten pilon, když ho narazíte a trefíte ho, tak vám to připočte vteřiny a ty potom vlastně jsou špatný, protože vy potřebujete co nejrychlejší čas. Vidím, že zaletěl z 26 vteřin, což je teda docela dobrý. Klidně to jde ještě jednou. Teď když už víš, jak to je. Cítím, že... tak jako jasně, že... Klaude, musíme tě pochválit. Jo, tak jednou můžem. Jo. Tak už jsem si to trackmany užil. Jako. Když máš ten boost, tak... No teďka se zalítáváš na druhou stranu, Klaude, to nemůžeš takhle lítat. Good. No, vidíš? Cej. Aha, a děje pilon. Ne, těsně, dobře ty. Tak jenom pilon. Pojď. Good. Můžeme zkusit teď... pak, co udělá pilon, abychom to viděli. Udělá krásný slow motion. No, já to budu prostě. Jakože když do mě narazíš. No, teďka do mě nenaráže, ať neděláš, že to bylo na schvále, já tě znám, ty bys se za to pak domlouval. K tomu se dostaneme. K narážení do toho se dostaneme. A už je to tady. Jaj, plus dvě. Plus dvě a zpomalí tě to krásně. No jo, a ještě to krásně zpomalí. Takový krásný. Tak to se nejplatí, co? Jasný. Tak to prostě, příště dělat nebudem, Klaude. Prostě jezdit. Jezdit taky, ale lítat bez narážení prostě. Je to lepší samozřejmě. To lepší. Tak, okay. dej next. Teď to tady nabízí samozřejmě, jestli chceš už ty letadílka, my zatím žádný letadílku ještě nepotřebujeme. Teď jsme se k tomu teprve dostali. Mm-hmm. Takže si dáme next, počkáme si a zkus si tady nějakou jinou trať, ať máš nějakou změnu. Furt jsou to jenom tréninkový tratě, potom Vertical tam... turns, a to jsem letadla koukám. Přesně tak, a potom poletíme vlastně už i nějaký závodní. OK. Tahle hra je normálně zdarma, kdyby to někoho ještě jako zajímalo a měl strach, že ho to bude stát nějaký peníze, tak ta hra je normálně zdarma, můžete si ji stáhnout ve vašem App Storeu, nebo jak se jmenuje ten obchod? Obchod Play, Google Play, no. Obchod Play vlastně je po čeště, nevím. Ty blázen, to koukám nějak hrozně. Obchod Play, no. Teďka to má teda jako... Teď jdeš teda krásně, Klaude, tak tohle si vychutnejme, tohle tu jízdu, to se ti... Co, díky, Jiří. Pilon, těsně. A teď to je pozor, tady změna, to je novinka. Tady musíš potom změnit, když to je... Je tam pasáž, ty to pust, ten boost pust, když to potřebuješ vyrovnat to letadlo, no. Tak ti doporučím to pouštět. Jasně. Jo, úplně jako, není důležitý jako úplně letět na to maximum, když si nejseš jistý, tady máš výhodu v tom, že máš tu trať pořád vidět. Jo, přece jenom je to taková arkáda, není to úplně jako pro gamingová záležitost, takže máš to tam vidět. A teďka pust úplně to vyvažování, on se to letadlo srovná. Když pustíš to levý ovládání, to vyvažování, tak se to letadlo srovná a udělá to, co má. Protože mezi těma pilónama, když jsou dva svislí pilony, tak je potřeba proletět prostě rovně. Jo? No, jasný, nemůžeš jasný. Letět s naklopeným křídlem. Pustíme to ještě jednou, protože tam byla ta změna a to je to, že... co nám tady? Tak. To je to, že... Jsme letěli 3D, viděl. Ano, že ty, když tam letíš, tak je tam občas pasáž, že to jakoby ta hra po tobě chce, abys letěl vzhůru vlastně do oblák, takový to, co já jsem na tom videu nesnášel úplně dobře. No, tak je to Red Bull Air Race, jo? Nikoho nemůže překvapit, že to je opravdu jako divočina a akční věc. Tak. A nebo jsi měl dát ten boost, on by tě vynesl z té zatáčky. Jasně. A teďka to pustit úplně, teď je rovnej a teď budeš mít doleva. Jo, vždycky vidíš, kde ten pilon je, jasně. Teďka budeš mít rovně a pak bude nahoru, jo. A teď bude znova ten podle těch šipek, zase hit, ale podle těch šipek teďka nahoru a teďka... A pull down. Teďka si teď podle mě netrefil. Teď jsi to úplně netrefil, no. A teďka, ty tam teda letíš, ty byl něco, Klaude? Ty závodní hry jsou úplně šílený prostě, ty jo. Fakt.
Takhle, je pravda, že jsme začali od Clouda na schvál, abyste věděli, abyste to pochopili, protože Cloud skončil v Trackmanii na krásném 4. místě. Ve 4. Hele, ale zase Lolko v podstatě vyhrál. Jo, jako právě o tom je ten ultimátní hráč. Hmm. To si myslím, že je na tom to super. Přesně tak. A zároveň tady můžeme zopakovat, pokud jste přišli třeba teprve teďka, ten systém, že dneska vždycky máme jednoho ambasadora hry, což je teďka Jirka v tomhle případě, v případě Red Bull Air Race. A všem ostatním ambasadorům těch 4 zbylých her to jakoby představujeme. Tak. A vy se díky tomu perfektně naučíte ty hry hrát. No, to se vypadá jako docela maso. To jsou všechny, jako mi se líbí grafika. To jsou všechny základní principy, které tam v té hře jsou. Hmm. Doleva zatáčka, doprava zatáčka, průlet rovně mezi pilonama, zvedačka nahoru, kdy musíš trefit ten střed. V případě, že ho netrefíš, ale úplně ideálně, pořád o nic nejde, jsou to jenom nějaký pak body, ten čas se ti nemění. A potom to boostování, který, nebo to zrychlení, yes, který probíhá, když klikneš na ten, na to tlačítko, který je vpravo. Tak se zkusíme exhibice, ne jen tak prostě, hele. Tady dám single lap, vidím. No počkej. Ty bys hnedka ještě chtěl jít tady nějaký jako úplně... Takže musím dát trénink ještě pořád. Na to jdeš strašně rychle. Ty na to jdeš hrozně rychle, počkej tak... kamaráde. Pojďme se na to, pojďme se k tomu. To mi občas jako nějaká ženská řekne, že? Mm-hmm. Tady? Tak, teďka jsme tady. Recommended. Okay. Vidíš, že to letadlo je teďka poškozený. Takže my se nebudeme dívat na reklamu, ale my si opravíme a pustíme si pěkně. Jasně. Aby jsme měli rovnu to letadlo jako nový. Lítáme v Dubaji. To je krásný. Je to tam hezčí, že se tam líbí. A už jdeme na to hnedka zůstat. Tak pojď, Klaude. Takže rovně. Teďka letí rovně, vidíš, jo. A teďka doleva. A tam už vidíš i toho nejlepšího hráče před tebou. Hmm. Jak on lítá. To, že lítá takhle rychle, je daný tím, že má samozřejmě asi lepší letadlo na té trati. Mm-hmm. Je to prostě znát. Znova to opakuju, každý bude lítat se svým letadlem. Takže si to vylítejte. Ale ty. Ale když hitnete pilony, tak můžete mít jaký rychlý letadlo chcete, ale prostě to vám nepomůže. No, takže kdykoliv budete hrát, si smutujte na mě. Tato trať už je dost náročná. A bude to i tak, že vlastně u téhle trati my dneska asi zůstaneme, protože se nepřesuneme někam dál. A vlastně uděláme to tak, že vlastně si pozveme pak další ambasadory sem, aby jsme jim ukázali, jak ta hra vypadá, protože kluci to taky ještě neviděli. Chceme jim to představit, chceme jim to ukázat a uvidíme, kdo bude mít nejrychlejší čas. Okay. Kdo to zaletí. Ale mi se to hrozně líbí, nicméně myslím, že kluci se to taky chtěli zkusit, nám dochází čas, takže já pustím Ivana. Beru to tak, že máš 35, 64, úplně jako... Tohle si zapamatuji, protože to nám nepovede určitě, hele. Diváci, je to tak špatný, že to je, jo, prostě. Ne, hele, je to strašně moc čísel na mě. 3, 5, 6, 4, 5, super. Tak máme na úpět. Ne, jo. To si zapamatujeme. No, 3, 4, 4, to si musíme zapamatovat. Okay? Dobrý, super. Tak jo, jako se volá ta hra? Tadle hra se jmenuje Red Bull Air Race. Jo, už tam i někdo píše do chatu. Fantastický. Děkujeme. Máme moderátory, díky. Tak, Klaude, koho jsi to vybral jako dalšího? No tak devi. A ten je zrovna jako ten z lepších. No tak pojď. Tak hrdí. Ne, tak pojď. Tak pojď. No tak pojď, tak musíš stát, ale aby se mohl jít. Takže můžu stát už konečně. Mm-hmm. Ano, teď 3, 2, 1, teď už konečně. Tukan zavelel. Ale zase je hezký, že počkáš na ten tém. Tak pojď, herďo. Já jsem na svým zařízení skončil úplně stejně, jak tady čekal. Takže to začátek už nemusíme procházet, jo? Ty zatáčky už známe. Ne, oni by lidi stejně nechtěli to sami vidět po druhý. Jo. Takže máš 35, 45, to si to pamatuju. To jsem dělal, že to nasadím. Herďo, znova jo, tohle je mikrofon, tohle je před pusu, takhle to tady dáme, za ouško, hop, a je to. Nic těžšího, tak. Já už si myslím, že to budu muset asazovat sám, ježiš, to je vrchol. Tak to je ambasador právě, víš. Ambasador, já se starám i o to pohodlí. U Lolka si na nic takového nepamatuju. Tak, pojďme tady na opáčko. Tak jo. Větrné ruky, závody červeného býka. Ovládání s něm stejný jako Checkout, že jste dal jako na ty... Jo, OK, dobře. Ty se do toho pustil teda s verbou, tak pojď. Dobrý. A to je přesně tady je vidět. Ten pilon. Ten já pilon, nemám okay. Ale ten rozdíl, že Herdy na to jde trošku takticky, pouští ten plyn, víc se snaží... Trefovat pilony. Trefovat ty pilony. A to je, co jsem říkal, on se snaží jít na krev teďka úplně, jako by úplně nejrychleji, jo. Ale nejde mu to, protože vlastně pak mu to nepomůže, protože trefí stejně ten pilon. Tady je krásný, že ti to i bliká, jo? Že vidíš, kde to prostě jako seš jako on to špatné. Pak nebliká už? Ne, jako bliká ti to i v té hře, právě že jako celou dobu.
Krásně si ten, i ten finishový pilon krásně trefil. Krásně to trefil. Takže Herdy trefil o dva pilony víc. A má o vteřinu víc díky tomu než ty, protože máš plus 6 vteřin penalizace. Sakra. A to budu furt jako je, dokud... Pojď si dát ještě jednou ten závod. No, a pojďme si říct, že to na trefování pilonu je jako vedlejší soutěž. Teďka strefil skoro všechny pilony, za to ti gratulujeme. Je to super. Tak a pojďme to udělat. Jak čekal, teďka lepší čas, jak čekal. Znova říkám, nemusíš to boostování používat tak často. Je to o tom fakt radši asi být jistý v té zatáčce. Jak to ale perfekt všecko. No to právě, hele, to perfekt je takový trošku matoucí. Ono to perfekt je tam fakt jenom kvůli tomu, aby získával z body. A nám nejde o body, nám jde o čas, jo? Okay, co je s bodama? No za body si pak kupuješ letadla, kupuješ si benzín, kupuješ si vylepšení, že to letadlo rychleji zatáčí. Upravuješ si obsahy. Jaký not level? To musíš vysvětlit. Jo, not level, to znamená, not level znamená to, že ty jsi vlastně, když to prolítával, tak jsi byl nakloněný. Ty potřebuješ, když jsou ty pilony takhle rovně, tak potřebuješ být srovnaný. S tím musíš být vodorovně. Ale dobrý podle mě, ne? Ne. Musím to dělat, promiň, jsem dělat. Úplně stejný. No ale zase si trefil o dva pilony míň, já myslím, že... Jo, no, jeden z toho nebyl pilon, ale not level. Tak chceš to zkusit ještě jednou, Hrďo? Já jsem omylem mačku. Dáme ti tu možnost, já si myslím, že čas na to bylo. No tak fajn. Máme. Počkej, tady se špatně zmáš. Jeden clean. Jak chceš. Náhodou, kdo by to nevěděl, tak Red Bull Air Race jsou opravdový závody, kde tady ty šílenosti, který... Máš rozbít letadlo? No, to nevadí. No nevadí, jako mám... Tento víkend jsou v Rakousku, tak jestli budete v Rakousku, tak... To jsem chtěl říct, že jestli to někdo z vás třeba někdy viděl, co jste na streamu, tak určitě víte, že oni vlastně, když lítají do těch zatáčen, nebo těch pilonů, kteří jsou vedle sebe dva a musí je poletět rovně, tak oni vlastně celou dobu skoro letí jakoby křídlem k té vodě a pak to úplně hrozně rychle srovnají. Mm-hmm. Je tam obrovský přetížení, je to neuvěřitelný jako tlak a oni lítají s přetížením až, já nevím, 11G. To je strašný. Jo, 11, 12G a já jsem, když jsem letěl, tenka, jste viděli na tom videu, co bylo předtím, tak tam jsem letěl asi s přetížením jenom 3G a to 3-5G a to bylo jako a stašilo, už, jo, říkáš, jako šílenost. 4-6-8-6. Herdine, a se rozbitým letadlem, oprav mi ho. To je congratulation, ano, postup na další level, děkujeme. Oprav mi to letadlo. Hnedka to bude, jenom si nech tady přehrát animaci a krásnou hudbu. Ale musí to. Krásnou hudbu, kterou neslyším. Tak, pojďme teda tady next. Tak, ještě jednou, děkujeme. Dobrý. Počkej, jsou tady nějaký otázky na chatu, když nám tady... Hratelnost dobrá, to rozhodně. Tak vrátíme se zpátky. Next. Now. Já... jo, jasně. Tak. OK. Dobrý. Tak, good. Jo. 34-68, děkujeme za to, že nám tam píšete. Jirko, pozdravíš mě. Já jsem na začátku tady zdravil tak úplně všechny, takže... Takže teďka pozdrav zbytek. Takže zdravím i ty ostatní, co jste přišli třeba až teď. Hele, někdo si koupil rychlý letadlo a teď to letí tak rychle, že nestačí zatáčet. Tak ono, úplně asi ten úspěch si nejde jenom koupit, ale musí se k tomu člověk propracovat. Jo, přesně tak. Zase, to boostování fakt nedělá to za cenu toho, že vás to vynese z té zatáčky. Ono občas je to fakt tak, tady teďka možná bude vidět, jo, teď přesně. Jo, že Herdin se tak naboostoval, až ho to vynesl z té zatáčky a pak mu to dá zbytečně penalizaci, ne. Že vlastně okolo toho pilonu neprojel. Pak tady rageuje a ještě to restartuje. Herdine, poslední pokus. Mlátí kolem sebe ještě potom? Poslední pokus, ať jsi trošku pod tlakem a pak pošleme tady další, máme tady další dva hráče, tak pojď. Herdine pod tlakem. Já jsem zatlakovaný, že... Votrakman je, hele. Teď ješ hodně dobře. Jak to, že mi best už uletěl? Ne, ten best ti uletěl, protože má lepší letadlo než ty. To je nějaký celosvětově prostě best hráč. To se vybodni. Na něho se nedívej, jo? On prostě už letí. Pro tebe je důležitý. 3, 4, 6, 8. Přesně tak. Mistrovský. Pojď. Krásně, Herdine, teď máš nádherný čas. Teď jo. Fakt, teď to jenom nekecám. Nerozpilonuj to. To besta jsem do... No. A. Pojďme. 30. Krásná práce. To jsi zlepšil o 4 vteřiny, kamarád. Krásná práce. Pořád to nestačí na žaluda. Stačí, ten měl 35? Jo. O 5 vteřin, krásně zopřetřenal. A kdo dal ten personal best? Ne, to je tady, to je toho, co dal ten tablet. Nám tady, jo, takže... Takže to nestačí na nudláka. Ano. Se to vykašlu. Dobrý, ale, ne, ale já myslím, 30,
prostě. 3802 je krásný čas. Hele, a Hrdin teda pod tlakem. Stačí, že? Stačí, já jsem potřeboval zmáčknout, to je jak Olivy. Potřebuji zmáčknout, aby vyteklo to správně. Tak, pojďte další hráč. Dobrý. Hele, pokud jste přišli teprve teďka, Red Bull Air Race, hra na Androidy a iOS, stáhněte si na čemkoliv z toho, trénujte. Určitě se vám to bude hodit, protože tam do finále můžete jít s vlastním účtem, ale co ještě řeknu, do finále rozhodně nepůjdete, pokud se nezaregistrujete na redbull.cz/hráč. Musíte se zaregistrovat. Jo, pakže budete zvonit u dveří, to nebude fungovat. Ale fakt to zkuste, protože vlastně ty závody jsou online, není potřeba nikam chodit na začátku, takže si všechno odlítáte nebo závodíte online a potom až na ty finálový, potom až když budete hodně blízko a budete hodně dobří, tak pak už vám to bude stát i za to někam přijet, takže se nemusíte ničeho bát. Tak, jak se na to cítíš? To zjistíme. Ty jsi to hrál už na tom telefonu? Snažil jsem se urobit za sebe úplného amatéra a vidím to teda zvězmeně prvýkrát. Dobře, proletíme se teda, dáme to stejný. Dáme to stejný, ať tě neučíme znova ty loopingy a tyhle ty věci. Mm-hmm. Ovládání základní, vpravo boost a vlevo jsou posuvnej, tak přesně tak, kterým nakláníš to letadlo. Tak, ten boost si zmáčkni, ať letíš rychleji. V případě, že budeš cítit, že to vynáší, tak je potřeba se ho zbavit a hodit ho dopryč. Když máš ten pilon po té levé straně, zase je potřeba obletět ho takhle zprava, ono ti naznačuje i ta dráha. A když letíš v té modré části, tak to hodí perfekt, když letíš v té žluté, tak to hodí good. Tak teď strefil pilon a potřebuješ to srovnat. Srovnáš to tím, že třeba pustíš ten, když už jsi dobře, tak ho pustíš a ono se to srovná. Yeah. To třeba teďka v tom cíli se ti bude hodit. Ono i zatočí, tak můžeš ho pustit. Alebo zobrať finish. Protože... Počítáš ten poslední? Bože, asi ten poslední. Dvě vteřiny teda. Takže tam plus 6. To je škoda, no. Takže tam plus 6. 38, hele. 38 čas Hrdinů po třech kolech. Myslím si, že máš furt šanci, takže dej se next. Hele, na to, jestli to měl poprvé v ruce, tak fantastický. No. Tak, tady zase tohle. Já ti opravím letadlo, ať nemusíš říkat, že jsi lítal s rozbitým letadlem. Protože žádný jiný kupovat nechceme. Krize. Přesně tak, nechceme. Ne, tak už tady byli lidi, kteří se na to vymlouvali, víš. Byl tady Hrdin. Jirka jako... velmi správně zareagoval a... Jo, jako ono... Tady tyhle, tak. Zprava takhle, přesně, teďka doprava. Znovu zpátky, takový slalomek teďka trošku. Teď je delší, takže tady klidně... Teď je ten boost vynesl totiž. Je dobrý ho fakt pouštět. Ježiši Kriste, tady se do toho pilonu úplně narazil, tedy. Zatím jako... První, kdo vzal pilon trupu, středem trupu teda. Teď to bylo dobrý. Teď je to hodně dobrý, tady to na 100. Protože máš i dobrou rychlost těch 300, když je to těch 300 kiláků, tak je to fakt dobrý, to je nahoře vidět. A tady je to vlastně rovně. Tady to fakt stačilo úplně pustit. Když pustíš ten vyrovnávací trigger, tak tě to vyrovná. Jo, on pak se nenaklání, vyrovná se samo to letadlo. Ono si pak jako tu výšku nahoru dolů, už pak ty to již neřešíš, takže on se automaticky srovná. Teď si překonal Clouda, chápu to správně. Takže teďka mám překonání o Clouda, ano. Děkujeme za to. Cloud je překonán a tím ti gratulujeme, Cloude, sorry. A můžeme zkusit překonat i Hrdina. Dej si retry, zkusíme to teďka bez toho. Zkusím tady najít nějaké zajímavé otázky na chatu. Debbie best, let's go, jo. To je jediný, co vlastně tady stojí za zmínění. Na téhle hře je obrovská výhoda, oproti LOLku třeba, že jde hrát na záchodě. Jo, to třeba za mě prostě u LOLka chybí. LOLko jde taky hrát na záchodě, ale je to strašně nepříjemné. Já nevím, Hrdiné, hrál jsi někdy LOLku na záchodě? No, na záchodě. No, hrál? No a vidíš, a já jsem to říkal. Jo, to je výhoda tady téhle hry. Tahle hra prostě ještě, jako, když se naštveš u ní. Já mobilní hry rozhodně, je to škoda, ale velká teda. Hele, já si myslím, nebyl to první ten, není ten poslední pilon ještě jako, ne. Ne, když ho hitneš, tak prostě se to počítá. 32? Ale to byla škoda, protože 32 a Hrdin na 30. Kdyby netrefil ten pilon, tak už tě má Hrdinek. Hele, jak je to s klás letadlama? Jo, tak klás letadla si můžeme ukázat rovno, když tady máme i Devyho. Ukážeme si to tady v menu. Tady jsou letadla. Je tady klása A, kde jsou nějaký úplně základní letadla, které se nám postupně jako odemykají, můžeme si je kupovat.
a takhle vlastně ty klásy postupují s tím, že tady je nějaká další rychlejší a úplně nejrychlejší klása D. Spojil D. Čtvrtí kláda Dčko. Tak to je tady úplně nejrychlejší letadlo, který lítá 400 km za hodinu. To už je i jako podle mě neovladatelný. Já jsem ho ještě sám neměl, nevím. Za jak dlouho se k němu dá prolítat a za jak dlouho může člověk se k takovému letadlu dostat. Tak, zkusíme ti opravit letadlo a teď už to zvládneš. A máš poslední pokus na to, to zvládnout a zajet rychlejší čas, než je 30. Mm. Hele, jenom možná bychom mohli zopakovat, teďka to hrajeme pomocí ovládání tlačítek, ale jenom kdyby někdo přišel pozdě, jsou tam ještě další. Jo, je tam ještě další dvě možnosti. Ta hodně podobná tady tomuhle ovládání je ta, že jenom to bude menší. Kdyby někomu vadilo, že to je takhle velký, ten posuvní trigger. To si pak každý vyzkouší. To si každý může vyzkoušet. Stáhněte, vyzkoušejte. A potom je tam nakláněným ovládání. Jo? Já v tom, je to samozřejmě jako jiný pocit, ale já jsem v tom dobrý nebyl. Ale bolí z toho prostě ruce. Jo? Podle mě, když fakt jako pak lítáš díl, držíš to v tom naklání, tak je to těžký. 34, takže tvůj byl 32. 32 něco. Napadu, 32 něco. Zapsali nám to tady hodní diváci. 32. Ne, nevadí, 32, to, tak to druhý myslím, místo. To je pěkný Tersky. Druhý místo. Devik. A teď tady máme závodníka. To je na něj jsem nejvíc zvědavej. Na mladého pána. Hele, já jenom zdůrazním, my jsme zmínili Red Bull Air Race. Pokud se chcete koukat na sobotní závody z Rakouska, nemusíte do Rakouska, ale můžete mrknout na redbull.tv. Jak si to mám dát? Já tě nasadím. Nenechte si to ujít, tak... je to parádní podívaná. A ta hra je skoro tak dobrá, jako letět v tom skutečném tom. Je to tak. Zapomeň na to. Já tady jsem tady nasazuju normálně všem. A teď jsem sám zvědavej teda. Mikrofon. A teď závodník. Tak tady tě snad nemusím nic vysvětlovat, ne. Ty jsi vlastně jakoby kolega skoro, se dá říct. To je trakvány, to lítá přece. Tato lítá neuvěřitelné. Naši moto ambasadoři se sešli teďka u Red Bull Air Race. Tak pojďme na to. 32602, děkujeme. Tak pojď. Super. To můžeš, no. To drž, ať s tím vyvažuješ. To jestli letíš good nebo perfect je jedno, to je čistě na body, jo. Ale je to takový, že ti to ukazuje, kudy je ta ideální stopa. Tady se pozná, jo, že jenom lehonce ťuká prstem. Mm-hmm. A to, takže to myslíš, že ta strategie je to jako taky, lepší, jo? Ano, je to, teďka ti blikal sakra, ten pilon, že to tam ale si... říkal jsi, že to trefí, že? Věřil jsi. Ale nevadí, tak příště to... Jo, ale to je, tady je vidět, že letí vlastně furt na maximum. 288 je nějaká maximálka toho letadla. Mm-hmm. S krásným finishem. Teď jsem sám zjistil, to myslím, že bude taky nějaký 32 čas. 32,709. No ale máš to dělat, člověče, ještě. Třetí místo. No, já jsem měl ty penalty, no. Měl jsi tam tu penalitu, když si ji zbavíš a ještě to proletíš rychleji, tak to bude ještě lepší. Mám retry dát, alebo? Zatím jde retry. Jo, teď jenom trénujeme. Chceme letadlo nový, děkujeme vám. Tak. Já bych chtěl letadlo domů. Jo, taky bych si domů pořídil takový letadlo. Bych s ním... Takže co to hrajeme za hru? Hrajeme Red Bull Air Race podle závodu, který se skutečně jezdí, ale lítají. A je to neuvěřitelný adrenalín. Je to hrozná rychlost. A teďka hlavně. Je velký adrenalin, který z našich ambasadorů, našich ultimátních hráčských workshopů vyhraje tenhle ten náš minizávod. Ještě jsem neříkal, že se vlastně letí náhodná trať, jo? Což vlastně dopředu nebude... Kámo, a už to tam jde. Hele, 27, teď to je no. Dobře. Šoveče. Kolik? Kolik bylo to? 30 něco bylo... 3703. Počkej. Kdo tak byl si, ten? Ale Herdin 30,8, takže... 30,8, takže to je první místo tohle. O 99 tisíc. Ne? Závodník se pozná. Tak já nevím, jestli hráš trackmaně, když porazí hráče Lolka o jednou smrknutí v podstatě. Jako k tomu není co dodat, já úplně jsem beze slov. Já bych čekal ještě teda jako, že to dáš po 30. Zkusíme to po 30? Počkej, tak dáme. Tak to je to vůbec reálný s tím letadlem? No, to popravdě ani nevím, jako jestli to je reálně. Mám to jako protože tam, tam bude určitě limit v tom stroji, že jo? Jasně, právě, že tam bude v tom, že my teďka máme jedno z těch základních letadel, ale teď ho ještě vylepším, teda, nebo vylepším, teď ho opravím.
a zkus to teďka zaletět, když bychom úplně opravený letadlo. A to znamená, že je teda opravené? Ono teď už nemá žádný vůbec vady, jo. Tam, když se ti to letadlo samozřejmě... Teď je fakt bezvadný. Je to ta hra, takže je to dělaný tím stylem, že normálně by tě nepustili s rozbitým letadlem. Tady ti to dělá to, že letíš třeba pomalej, trošku zbíráš. Normálně by si neletěl. Pomalej, by se ti tam do něho nechtěl pustili, se... ale já přesně... Já bych chtěl letět. A nemáte, pane, nemáte jedno křídlo, jo, to ne, víte, v pohodě, já to zvládnu. Věřte mi, já to zvládnu. Nechte mě křídlo sem, křídlo tam. Pilonek ne, to tak ty se teďka přemotivoval. To... Přemotivoval se, zariskoval zbytečně. To jsem úplně líznul vzduchem, to jsem roztrhl vzduchem. Ale tak. Škoda, to mě teda úplně za tebe mrzí. Hele, teďka. Ale... No, ale to, ne, a to by bylo to, viď? Jsem mi zaže 600 tam bylo. 30,6. Tak ne. No čověče ne, no, tak měl bys... Tak možná jsme někde on na... On to i zpomalí ten pilon, jo? On i ten jo, hit takže, toho pilonu tě to zpomalí, pravda, no. Takže to je taky tím. Takže ještě raz retry? Pojď ještě to zkusit, hele. Tak ještě to zkusím, ale po 30 to asi už těžko půjde s tím to... Po 30 to asi nepůjde, ale furt je tam nějaký rekord, který nevím, jestli jsme už překonali. Na a nemáme tom, jako to? Nemáme nějaký... Jako, že bychom si koupili nějaký letadlo, abychom to ukázali ještě s jiným? Jako třeba... Můžeme se pak podívat, jestli... Jako nemáme nějaký prachy? Má, jako, jsou tam, že je to v pohodě. A to byly Jardovy prachy, nebo či to byly? Jo, to byly. Já jsem mu to říkal, že jsou to Jardovy peníze. Tak jak to... Proč? Kámo, proč to naklonil? Jsem... To se nesmí. Tam, ale... Když máš dva pilony vedle sebe, proletět vodorovně. Takže to jsem dostal penaltu za to, že jsem to naklonil. Ano, ano. Fakt jo? Ano. Ano. Aha. Když jsi hodně nakloněný, když to nepoletíš jako ani, jako že to byla chyba, ale že to fakt hodně nakloně, tak je to prostě... Ale jako aj tak by som neurobil dobrý čas, vidíš? Dvě sekundy, no, no to už jako, teď že toto je to limit nespomalí, ne? No daj, jak tak je to možný... Zkusíme ukázat nějaký nákup nebo upgrade letadla? No. Zkusíme tady udělat nějaký nákup, dáme next a... Zkusíme se to letadlo nějak upgradeovat, tady máme nějaký základ. Tohle se nám líbí. Kolik stojí tohle? 60? O kolik je lepší? No bo, hodně. Už je ta tam znát. No jasně. No tak si ho koupím. No tak to. Check it out! Yeah! Právě jsme si v přímém přenosu koupili letadlo, jo? Jenom, vás kdy, se, kdy se vám to na Twitchu no, SUBy povede? Takhle to funguje. Takhle jsme to rozdělili. A teď uvidíme, jak to bude s lepším letadlem. A teď můžeš dát po 30, i kdybys nechtěl. No. Takhle, teď budeš šíl na vostu, tak to nedáš po 30. No, jo, žádnej tlak, hele, úplně v klidu. Hele, ale... žádnej tlak, ale teď jsi to nedáš po 30. A trefíš pilo. Tak čo? Jak si ti řídí tohle teďka, když je úplně jiný? To přijde mi lepší akrobatické. Rychleji se otáčí. No. No, přesně tak, to jsou všechno ty aspekty, které se to mění. Nejenom ta rychlost, jo, je to i o tom, že se... Dobře, perfekt. Ty, ale teďka úplně letíš na krev, jako. No tak je drsný, jo. Best kámo, je za tebou. Netref ten... Ty on, netrefil za. Kolik, teď jsem byl úplně trošku no, rozumíš, my jsme si tady koupili nový letadlo a ty jsme... 28, hezky, dobrá práce. Tak to je teda ostrý, ale. Dobrá práce. Je to znát. Je to trošku cítit, no, na tom. A to ještě furt není nejrychlejší letadlo, no, jasně, bo to vyšlo iba nějaký 315, ale že tam nejrychlejší de fakt. 400. No. Tak je potřeba to trénovat, pilovat, vylítávat si peníze a... Být lepší a lepší. Podíváme se, jestli má ještě nějaký dotaz na... Pojď se, tady, na to jsme tady špatně nastavili. Čekaj. Vole, proč to si mám takhle debilně? Tak. Já se jdu dolů. Že Haki, hod tam volby. Neboj se, Haki, už tě tam pozbuzuju, neboj se. GG. Hele, nějaký... Podíváme se, jestli má ještě nějaký dotaz a... No jo, a je to. Dobré chalani, těšilo ma. Super, gratulujeme. Dobrá práce. Vysíš nám prachy za to letadlo, teda bez kterého by se spod těch 30 asi nedostal. A tak do tebe to, tady je to vidět, do tebe to vypadilo investovat. Ale já to hernovi, já to opravujem do teďka, jo. My jsme... Určitě. Hele, to je jedna z mála herních akcí, která skončí v podstatě on time, to jsem úplně překvapený, protože vždycky to buďte o 2 hodiny míň nebo víc. Krásná práce. Poprosíme o nějakou celovku. Celovku. Nebo tady budeme tancovat všichni tance. Teď může, jo, počkej, bacha, tato.
ale ne, já na něm nestojím, víš? To tady je takhle za... Na něm tady checkout sedí, já ti to pomůžu vysvobodit a zatím se tady zatancuju. Já myslím, že tu... Teďka jsme na týhle teda, takže bychom to udělali do boční. Pojď to letadla. Já už to máme, podívej. To ta... Krásná práce. To je ten krásný celek. Hele, takže děkujeme moc, který jste se dívali na SUBáckém Twitchi. Dnešní troj workshop pro ultimátního hráče máme za sebou. Vy se určitě dívejte zítra od 5, kdy si projedeme další dvě hry. Hearthstone a CSko. Yes. Takže Cloud a Devi, zítra budou ty ambasadoři, kteří vám budou vysvětlovat, jak se ty hry hrajou, opravdu od začátku a i profesionální typy, takže pro všechny myslím, že tady něco bude. Já jenom zopakuju, Red Bull ultimátní hráč, o nejlepšího hráče, můžete se jim stát i vy, zaregistrujte se na redbull.cz/hráč, už to udělal? Ne? Já ne. A my nemůžeme vlastně. Já soutěž nebudu, já to naučím. Takže Jirka vás teďka naučil Erase.